Dámy a pánové, naším dalším hostem je velmi zdatný kouzelník Michal Nesvedá. Dobrý večer, Michale. Já se někde čet, že se nemá říkat kouzelník, že se má říkat iluzionista nebo co? Ne, tak to za mě neplatí. Ne, ne, vy, vám to nevadí, kouzelník. Ne. No, ale vy máte, jaksi, kromě toho, že si lidi představují, že kouzelník vystupuje někde na akcích, což vy taky, a vy máte takový celý svoje představení, že jo? Přesně tak. Já jsem vám přinesl vstupenky jako dárek. To jste hodné, děkuju. Jestli byste byl ochotný dorazit. Továrna na zázraky, no tak to vypadá nadějně. Ano, přesně tak. No, ale my jsme vás prosili, jestli bychom tady dneska mohli něco udělat. Ano. Vy teda prý děláte takový to kouzlo Houdiniho, nebo jak se to jmenuje? Ano, přesně tak, hry Houdini. On vlastně to kouzlo, který já tam předvádím, tak dělal s tisícilitrovou nádrží, v který je voda. No. Do jejího víka jsou spoutaný moje nohy a vzhůru nohama jsem s poutama ponořený dovnitř. 200 klíčů se tam hodí, jenom 4 jsou správný, mým úkolem je najít ty správný. Dobře, tak na něm je značka, ne? Tak jako... No tak ten fialový je od dveří, no. Mohlo by to tak teoreticky být, ale jako v tom představení já tam vlastně nevidím vůbec nic v té nádrži, jak se na ní svítí a všechno. Já bych ani nepoznal značku na těch klíčích. Jak takže... to? No tak si to nasvítím, abych viděl ten fialový klíč. Nešlo nám to takhle udělat. Já to poznám hmatem. Hmatem najdu ty správný. Z toho množství klíčů? No ano. A to tam redíte potom nějak dlouho teda? No, nejdýl jsem tam byl asi 4,5 minuty. Jako bez zařízení? Na jeden nádech. No a to za to nestojí, kvůli klíčům utopit se tam? No, máte pravdu. No, ale pak ho jako najdete a díky tomu se dostane. No ale když se stane, že ho nenajdete, tak vyplujete a uděláte jako sorry, nebo co? Stojí tam technik se sekerou a... Jako oddělá vás, nebo co? Ty blbe. Nebo jako co? No, to je tam pro případ, že bych se nemohl dostat ven a rozbije tu nádobu. A dostali mě A z čeho to je? Ze skla. No to vás pořeže, když to rozbije tou sekiru a ještě se pořežete vevnitř. Musí to udělat ve správném místě, aby mě nepořezal. Přesně tak. Dobře. A teď řekněte, co uděláme tady dneska. Tady uděláme kouzlo, který je poměrně oblíbený. Jo. A protože se týká peněz. To bývá oblíbený, ano. A bude to taková moje loterie. Vaše loterie. Aha, taková Nesvedová loterie? Přesně tak. Dobře, v čem to bude spočívat? Budu potřebovat 7 dobrovolníků. Máme plný to tady. Respektive 6 a jednoho dodatkového. Co dělá ten dodatkový, co dělá? Vybírá si číslo stejně jako ostatní. Jo, takhle, no tak to Robert udělá. Okay. Dobře, a my teďko půjdeme vybrat 7 lidí? Jdeme na to. Jo, a podle čeho je vybíráme? Co od nich potřebujeme? Děláme to tak, že já mezi vás naházím 7 balónů, respektive 7 už jich nepotřebujeme, takže kolik jich potřebujeme? 5. 5, jo, máme teda 2. Takhle, tak. Jestli má dodatkový balón. No jestli má dodatkový a ještě bereme Luci, tak nám stačí 4, jestli počítám správně. Ne, bude Lucie a Robert. Nebo vy nebudete vůbec se účastnit? No. Vy mi budete pomáhat. No. Výborně. A já se budu dívat, já se budu Lucie dívat, bude a Robert. Takže potřebuje ještě 5. Ano, no. Tak jo. A jaký jsou kritéria? Kritéria jsou, že musí umět chytit balon, který jim hodím. No, tady hodně oblíbené pan Vodvárka třeba. Já jsem na něj, ale můžeme to zkusit, hodíme na něj balon, když ho chytne, tak bude. Dobře. Tak já poprosím o první balon. No. A když ho nechytne, tak vypadnou, to už jako... Já nemůžu víc jako tady. Dělám, co můžu. No. Tak. Takže připravte se, pane Vodvárko. Chcete to vy? No, dobře. Je to taková sportovní zkouška. Kdybyste chtěl chytit balon, musíte zvednout ruce. Jen vypadno. Tak, no tak můžete, tak počkejte. No a vy to hodíte a opravdu to budete dělat podle toho, kdo chytne, jo? Ideálně. Hoďte to někam a... Tak jo. Já myslím, výborně. Že to bylo jasný celkem. Výborně, no tak
No ne, oni nám to přikáží. Ten, kdo chytí ten balón, přiběhne sem za náma. Dobře? Tak jo, mám ho poslat zpátky. Ne, ona už tady, madam je vybraná, slečna paní, tak ona sem přijde. No, to bychom tady byli do rána a házeli balón. A... Tak jdeme na dalšího. No počkejte, a ano. Ten balón budeme házet furt tenhle ten, jo? Až přijde tady první dobrovolnice, dobrý večer. Dobrý večer. Tak jí předáme balón. Já vám podám ruku ještě. Dobrý večer, moc nás těší. Jdeme na dalšího. Já furt házím trochu stejným směrem, co? To jsem chtěl říct, a tady sedí půl divadla k ničemu. Vezmeme si teda ještě Luci. No rozhodně. Určitě. Tak. Díky. To máme pro Luci. Pro vás. Raz, dva, a poslední dodatkový číslo. No to dáme Robertovi, ne? Nejhezčí má nejhezčí balon, Roberte. Pro vás. Je to tak. Ano. A můžu zeptat, to má nějaký důvod, že mám červený, asi jo? Nemá to žádný důvod. Prostě nejhezčí balón jsme dali nejhezčímu Robertovi a řekněte samozřejmě. Samozřejmě. No. To má nějaký důvod, že se vylekal hned. Tak, máme je. Tak jo, postavíme si je do řady vedle sebe, tak jestli vás můžu přátelé. Poprosit. Dodatkový číslo úplně nakonec. OK. Nejhezčí tam. No a teď jim řekněte, výborně. Co se děje. Teď si teda zahrajeme loterii. Bude to od 1 do 49, budete mít na výběr mezi čísly. A nechám to úplně na vás. Nebudu vás nijak ovlivňovat. Opakuju, od 1 do 49. Roberte, ano. Postavte se sem, prosím vás, jo? Ano. Vám to řeknu dvakrát, do 49. Protože jste hezky. Takže od 1 do 49. Si můžou myslet číslo. Ano, přesně tak. Tak dál. Začneme u vás. Poprosím vás, chyťte balon jenom do jedné ruky teď. Podejte mi druhou, takhle. Skvělý. Vyzva. A řekněte mi, prosím, svoje číslo teď. 13. Vemte balon do obou rukou. Číslo. Jestli tohle všechno, 13. Tak to bych mohl dělat taky tohle kouzlo. Tak pojďte druhýho, schválně. Co? Vyberte číslo s druhým divákem, fix. Dobře. Lucie, myslete si číslo. Teď mě ho řekněte. 18. 18. 18. No. Lucie, je to aspoň začátek telefonního? Ne, to jí bylo teď 18. 3. 3. Jaký číslo to je? 21. 21. Výborně. Vaše číslo předposlední nechám úplně na vás. 25. Číslo 25. Dobře. On to dá. To nejhezčí číslo, prosím. 49. Samozřejmě. Takže vybrali jste 13, 18, 3, 21, 7, 25 a 49. Souhlasí. Tenhle kufřík nad náma visí celou dobu. Mm-hmm. Asi jste si ho všiml. Ne, já ne, ale je tady. Je tady. Do něj jsem včera večer umístil svoji předpověď toho, jaký čísla vy si dneska večer vyberete. Jste jako zvědaví? To jste tam dal včera večer, jo? Když jste tady byl, jako nebo? Do toho kufříku, do kufříku ten jsem dneska přines a pověsil. Pardon. Teď ho potřebujeme sundat. No šlafličky. Dobře, tak já poprosím, jestli někdo nemáte... Jste myslel, že jako vás vysadím, nebo co? Děkuju. Jestli byste mi šel, prosím, asistovat?
Cože? Jestli byste mi šel asistovat, prosím. Ano, dobře. Samozřejmě. Co potřebujete? Tady je zámeček, souhlasí, otevřete, prosím. Položte na první schod. Teď mě jenom kontrolujte. Uvnitř tohohle boxu je trubka. A na ní víčko. Uvnitř papír. Ano. Pojďte za mnou. My jsme viděli na všechny čísla. Vás poprosím, kdyby se mi aspoň jedno číslo povedlo uhádnout, abyste ho zvedli nad svoji hlavu a my věděli, že se to povedlo. Dobře? Roberte, máte 49. Okay. Takže první číslo, které by mělo být taženo v mé loterii, je číslo 13. Ano. Dámy a pánové, číslo 13. No, ona náhoda je blbec, jako. No, dál. Druhý číslo by teda měla být 18. No. Lucie je tam. Třetí číslo je číslo 3. Teď jsem napnutej. To vypadá, že by se to mohlo povíct jako aspoň z půlky. Vypadáte taky napnutý. Pak si popovídáme. Jak je to možný? No, kouzelník to samozřejmě neprozrazuje, ale... No ne, ty dál ještě. Uvidíme, co nabídnete. Ono už tři je na mě hodně. Tak jo, čtvrtý číslo, 21. Dámy a pánové, 21. Další je samozřejmě 7. Předposlední číslo, číslo 25, je tam. A číslo dodatkový? Jo, to je dodatkový, jo. Číslo 49. Dámy a pánové. Ale moment. Vy jste se viděli před tím pořadem tadyhle s panem Nesvedou? Řekli jsme si dobrý den, no. No jak dlouho jste si říkali dobrý den? Neříkal třeba dobrý den 49? Ne. Vy jste se neviděli, že jo? Vy taky ne. No tak jak je to možný? To je obdivuhodný. Děkuju. Necháme je sednout? Ano. Tak vám moc děkujeme, byli jste úžasný. Děkujeme, ty balóny jsou vaše. Jsou jejich? Ano, jsou jejich. Děkuju vám. A kde jste se to naučil, tohleto? Tohle jsme vymysleli. Vymysleli? Mm-hmm. To je ale krásný. Děkuju. Michal Nesvedá! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden. Naschledanou a mějte se krásně.